V měsíci černu můžete vyrazit do Hradeckého rozária. Na jediném místě najdete až 250 druhů růží v celkovém počtu kolem tisíce rostlin a získáte možná novou představu o překvapivě široké škále podob a možností využití těchto nádherných květin. Rozárium se veřejnosti otevírá výjimečně, ale to si to například 13. června. Festival sociálních služeb je tradiční akcí, která podporuje poskytovatele sociálních služeb v regionu. Návštěvníci zde získají zajímavé informace, seznámí se s běžným životem uživatelů sociálních služeb, s jejich problémy, dovednostmi i úspěchy. Festival Poznejme se navzájem se uskuteční 19. června a to v Hradecké ulici. Mezinárodní festival divadlo evropských regionů je každoroční oslavou divadla. Hlavním kritériem festivalu je představení kvalitních inscenací divadel a amatérský združení z České republiky a zahraničí. Nedílnou součástí jsou doprovodné akce, workshopy, koncerty, výstavy a setkání divadelníků. Festival se koná ve dnech 19. až 26. června prodej krásných řemeslných výrobků, regionálních potravin a tvůrčí dílny pro děti. To je nábřeží řemeslníků. Máte jedinečnou příležitost drátovat, kovat na kovadlině, kroužit na hrnčířském kruhu nebo plést koše. Akce se uskuteční 20. června na Hradeckém Tylově nábřeží.